Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část osmá. Kočičky odnesly, ale hůř bylo zbavit se tíživých myšlenek. Co řekne Olga, až se doví, že je bez nohy? Odejde? Zapomene? Vyškrtne ho ze svého života? Celá Alexejova bytost se proti tomu spírá. Ne, není taková, neodhodí ho, neodvrátí se, ale to bude ještě horší. Představoval si, jak se děvče ze šlechetnosti provdá za něho, bez nohého, jak kvůli němu zanechá plánu na studie na technice, zapřáhne se do chomoutu zaměstnání, aby uživila sebe, muže invalidu a snad, kdo ví, možná i děti. Má právo přijmout takovou oběť. Vždyť nejsou některá kvázání. Ona je jeho nevěsta, ano, ale ne žena. Miloval ji. Miloval opravdově. A proto se rozhodl, že nemá právo na tuto oběť. Že musí sám přetnout vše, co je spojuje, a to naráz. Aby ji zbavil nejen těžké budoucnosti, nýbrž i muk rozhodování. Ale právě tehdy přišly dopisy s razítkem a rázem změnili všechna jeho rozhodnutí. Olžin dopis byl plný jakéhosi tajného nepokoje. Tajeného nepokoje. Jakoby tušila neštěstí. Psala, že bude při něm stále, ať se stane cokoliv. Že v něm vidí svůj život. Že v každé volné chvíli myslí jen na něho. A to jí pomáhá snášet nesnáze války, bezesné noci v závodě a kopání okopů a proti takových příkopů ve volných dnech a nocích. A konečně, proč to skrývat? Také nedostatek. To je poslední maličkou fotografii, jak sedíš na peřezu se psem a usmíváš se, mám stále u sebe. Vložila jsem ji do mámy na medailonku a nosím ji na prsou. Když je mi těžko, otevírám jej a dívám se na tebe. A víš, že věřím, že dokud se máme rádi, nemáme se čeho bát. Psala také, že si matka dělá v poslední době o něho velké starosti a znova ho žádala, aby psal stařence častěji a neznepokojoval ji špatnými zprávami. Bylo to poprvé, kdy psaní z rodného města, která bývala dříve pro něho vždy radostnou událostí, která ho dlouho hřála v těžkých dnech na frontě, se je nepotěšil. Vnesla mu do duše nový zmatek a tehdy se dopustil chyby, která mu pak způsobila tolik trýzně. Netroufal si napsat do kamišina, že mu uřízli no. Jediný člověk, kterému podrobě, podrobně napsal o svém neštěstí a svých neveselých myšlenkách, byla dívka z meteorologické stanice tento nenadálý druh. Neznali se téměř, a proto mu nebylo za těžko s ním mluvit. Neznal ani její jméno a psal jen po pošta meteorologická stanice číslo N pro meteorologickou četařku. Věděl, jak se na frontě dává pozor na dopisy. A doufal, že dříve či později najde i toto psaní svého adresáta. Ale ani to nebylo důležité. Měl pot prostě potřebu někomu se svět. V neveselých úvahách ubíhaly Alexeji jednotvárné dny v nemocnici. Ačkoliv jeho železný organismus lehce snesl mistrně provedenou amputaci a rány se rychle hojily, slábl nemocný vůči hledně a přes všecka opatření den ze dne hubl a tratil se takřka přetočí. Kapitola sedmá A zatím venku už všude hýřilo jaro. Vtrhlo jsem do dva čtyřicítky, do světnice prosícené zápachem jodoformu. dralo se do větracích okének, okének chladivým a vlhkým dechem tajícího sněhu, zrušeným štebetáním mrabců, veselým zvonivým rachotem tramvají na zatáčkách, hlučnou ozvěnou kroků na obnaženém asfaltu a večer jednotvárným měkkým povrzáváním harmoniky která se bůh ví, odkud vzala zde na žulovém nábřeží ve středu města. Nahlíželo dovnitř bočním oknem. A topolové větévky, ozářené sluncem, na nich se nalévaly poslouhlé pupence se žlutavým, lepkavým povrchem. Vstupovalo do nemocničního pokoje zlatými skvrnami pich Jimiž posypalo bledou dobrou tvář Klaudie Michajlovny. Sestra měla s nimi nemalé trápení, nebo ti vykukovali na svět každým druhém pudru. Jaro se hlásilo neodbitně veselým, rychlým bubnováním objemných kapek na plech okení si. Jaro jako vždy otevíralo srdce, provouzelo touhu. Ach, teďka tak vzít bouchačku a někam na paseku. Co? Štěpáne Ivanoviči, co bys tomu řekl? posedět si hezky v boudě načekané, když se sotva rozbřeskuje, to je krása. Takhle, když je ráno růžově štiplavé s přímrazkem a ty sedíš, ucho nastažené a najednou gl, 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 a kříl najednou frr, frr a už ti sedí nad hlavou, odsas jako věříš, věříš, a za ním druhý, třetí že pan Ivanovič vtahuje hlasitě nosem vzduch a opravdu. Div mu netečou sliny. Ale komisař nepřestává. A potom si u ohně roztáhneš plachtu, napiješ se čaje. Víš, jak voní dýmem. No a dá si skleničku, až se ti zahřeje každý svál, co? Po poctivé práci. Ani mi na to nevzpomínujte, jsou plukovní komisaři. A jestli pak víte, na co chodíme u nás tenhle čas? To byste nevěřil. Na štiky. Na mou duši. Neslyšel jste o tom? To vám stojí za to. To, co ví, je to jenom zábava. Ale taky z toho něco kouká. Jak popraská let na jezerech. A řeky se rozlejo. Táhne se štika ke břehu kvůli tření. V ten čas vyleze až na trávu, do mechu, všude, kde je to zatopené vodou. Div, že se nevyškrábe až na samý břeh. A tam se zavrtá a pouští díky. Jdu vám po břehu a koukám, co to tam leží za polena ve vodě, samé kuláče. A ére. ona to štika vedle štiky. Práskneš do nich z pušky a hotovo. Někdy bývá toho požehnání, že se to ani do nevejde. Nelžu vám. Nebo zas. A teď si začínali vyprávět myslivecké příběhy. Rozmluva se pak nepozorovaně stočila na situaci na frontě. Začalo se vzpomínat, co se asi děje v divizi, v rotě, netečeli do zemlianek vyrytých v zimě, zase nerozestoupila opevnění a jak se teď asi na jaře Němců šlape po blátě, když jsou zvyklí na západě na asfalt. Po obědě došlo na krmení vrapců. Štěpán Ivanovič, který nedovedl posedět bez práce, a věčně něco kutil svýma suchýma, nepokojnýma rukama, pozbíral jednou drobty utroušené při obědě a hodil je na okenní římsů v rabcu. A to se pak ujalo. Neházeli v rabcu jenom drobty, schovávali pro ně celé kousky chleba a ty pak drobili na malé kousíčky. A tak, jak se vyjádřil Štěpán Ivanovič, převzali na stravu celé vrabčí hejno. Všem působilo ohromnou radost dívat se, jak se malí neposlední vrapčáci namáhají s některou větší kůrkou, štěbetají a perou se. A potom, když celou římsu vyzobali, odpočívají oštipující se, oštipují se na větévce topolu a najednou, jako když do nich celí, rozlétají se někam po svých vrapčích záležitostech. Krmení vrapců se stalo oblíbenou zábavou. Nemocní už požád, poznávali jednotlivé ptáčky a některým dali dokonce přízviska. Zvláštních sympatií požíval drzí a čilý vrabčák, který neměl ocásek. Při své svárlivosti jej asi ztratil někde ve rvačce. Štěpán Ivanovič mu začal říkat samopalník. Bylo zajímavé, že právě zábava s těmito hlučnými opeřenci vyvedla nakonec tankistu z jeho zarytého mlčení. Zpočátku se díval jen malátně a bez zájmu, jak Štěpán Ivanovič, oberlých, vejpůl ohnutý, se dlouho pachtil utopení, než se mu podařilo vyles na okno a dosáhl květráku. Ale když na druhý den vrapci přiletěli, tankista s tváří s vraštělou bolestí dokonce usedl na lůžku, aby lépe viděl ten bláznivý ptačí schod. Na třetí den zastrčil podpolstář pořádný kousek sladkého pyrohu, jako by tato nemocniční lahůdka musela zachutnat křiklavým strávníkům. Jednou se však samopálník neobjevil a Kukuškin prohlásil, že ho asi chytla kočka a že mu to patří. Nemluvný tanky náhle vybuchl a vynadal Kukuškinovi, aby zbytečně nesíčkoval. A když bezosasí vrabec příštího dne zase pištěl a strkal se na římce, vítězně kroutil hlavičkou a drze blízka černýma očičkama, tankista se náhle rozesmál. Smál se poprvé za dlouhé měsíce. Uplynul ještě nějaký čas a tankista k rozvázal už docela. K všeobecnému udivu se ukázalo, že je to veselý, hovorný a společenský chlapík. Stalo se tak ovšem zásluhou komisaře, který skutečně dovedl najít, jak říkal Štěpán Ivanovič, ke každému člověku schůdnou cestičku. Poslyšte, jak toho dosáhl u Gvozděva. Nejradošnější chvíle na 42 se byla, když se ve dveřích objevila s tajemným úsměvem ruce za zády Klaudia Michajlovna. Podívala se na všechny zářícíma očima a pronesla tak kdo pak z vás bude dneska tancovat? To znamenalo, přišly dopisy. Komu přišel dopis, musel aspoň trošku sebou vrtět na posteli, jako by tancoval. Nejčastěji musel tancovat komisař, kterému někdy přišlo i deset dopisů najednou. Psali mu z divize, stýlu, kamarádi, představení i političtí pracovníci. Psali mu jeho vojáci. Psali mu ze staré známosti vdovy po padlých kamarádech o radu nebo o pomoc. Napsala mu dokonce pionírka z Kazachstánu. Cerka po padlém veliteli pluku, jejíž jméno si komisař nikterak nemohl zapamatovat. Všechny dopisy četl se zájmem. Na všecky bez výjimky odpovídal a hned také psal patřičnému úřadu, aby pomohl ženě toho a toho důstojníka. Pohrozil zprávci domu, že sám přijede a hlavou mu nepostavili kam na prorodinu toho a toho velitele, frontového bojovníka. a káral děvčátko z Kazachstánu s nevyslovným, nevyslovitelným jménem pro čtyřku z ruštiny ve čtvrtletí. Také Štěpán Ivanovič vedl čirou korespondenci s frontou i stýlem. Dopisy svých synů, rovněž znamenitých odstřelovačů, i psaní od dcery, skupinářsky v kolchoze, s nekonečným počtem pozdravů od všech příbuzných a známých, se zprávami, že ačkoliv Kolchos opět poslal lidi na stavební brigádu, byl a ten a ten hospodářský plán překročen o tolik a tolik procent. Štěpan Ivanovič přečítal s velkou radostí celému pokoji nahlas a všichni, sestra, ošetřovatelky, kyba i lékař, suchý a mrzutý člověk, věděli vždycky přesně všechny novinky o jeho rodině. Dokonce i Neruda Kukuškin, který byl ve sporu snad celým světem, Dostával psaní od matky až od někud z Barnaulu. Vytrhl vždy obálku se zce z ruky a čekal, až všichni usnou. Pak vytáhl psaničko a potichonku si šeptal pro sebe slovo za slovo. V té chvíli se objevoval na jeho drobné tváři ostrých, nepříjemných rysů, zvláštní, u něho naprosto nezvyklý, slavnostní a mírný výraz. Měl velmi rád svou matku. Staženku, vesnickou felčarku, ale seděl se za svůj cit a pečlivě jej skrýval. V radostných chvílích, kdy si v pokoji navzájem, navzájem vzdělovali novinky z domovů, jediný tankista býval ještě zamlklejší. Obracel se ke zdi a přetahoval si přes hlavu přikrývku. Neměl nikoho, kdo by mu psal. Čím více dopisů přicházelo, tím tíživěji pocitoval svou osaměl. Jedenkrát však přišla Klaudia Michailovala nějak, nějak zvlášť zrušena. Vyhýbají se z komisařovu pohledu, honem se zeptala, tak kdo pak dnes bude tancovat? Dívala se k tankistovu lůžku a její dobrá tvář zářila širokým úsměvem. Všichni uhádli, že se stalo něco mimořádného. Čekali s napětím. Poručíku Kvozděvé, vy nestancujete. No tak co? Co je vám? Melesjev viděl, jak sebou gvozdě vtrhl, jak se prudce obrátil, jak z obvazu blízko očima. Ale hned se ovládl a řekl chvějícím se hlasem, jemu se snažil dodat nádech hostejnosti. To je asi omyl. To asi někde vedle leží ještě jeden gvozděv. Oči se mu však chtivě a snaději upírali na tři obálky, které sestra třímala v ruce jako vlajky. Ne, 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 pro vás je to, podívejte se. Poručíku k GM a dokonce tam je napsáno pokoj číslo 42. Omvázaná ruka se chtivě natáhla spod pokrývky. Třásla se celou tu dobu, dokud tankista přidržuje si obálku v zubech dopis nedočkavě O Oči mu vzrušeně svítili s obvazů. Byla to podivná věc. Tři dívky, přítelkyně, posluchačky téhož ročníku, téže univerzity, psali mu různým písmem a různými slovy všechny asi to Dozvěděli se, že hrdina Sovětského svazu, tankista, poručík Gvozděv, leží těžce raněný v Moskvě a usmyslili si, že si s ním budou psát. Psali, aby jim poručík, nebude-li dotčen jejich tíravostí, napsal, jak se mu daří a jak je to s jeho zdravím. A jedna z nich, jež se pojde podepsala Anjuta, připisovala, nemůže mu něčím pomoci, nepotřebu -li, nepotřebuje -li nějaké hezké knížky a jestliže mu snad něco chybí, jen ať se neosýchá a obrátí se na ní. Poručík po celý den obracel dopisy v rukou, pročítal adresy a prohlížel podpisy. Znal ten způsob dopisování. Vždyť si sám už jednou dopisoval s neznámou, jejich laskavé psaníčko našel v palci vlněných rukavic, balíčku zaslaném jako dárek na front. Ale dopisování sabo od sebe ustalo, když mu adresátka s žertovným pozdravem poslala svou fotografii Nemladé již ženy v kruhu čtyř dětí. Teď to však bylo něco jiného. Kvozdivovi bylo jen divné a mílilo ho to, že dopisy přišly tak neočekávaně a všechny najednou. A pak nerozuměl tomu, odkud se studentky lékařské fakulty tak z ničeho nic dozvěděli o jeho příhodách na frontě. Divili se tomu také všichni v pokoji nejvíce komisař. Jen Merešev zachytil významný pohled, jim se komisař dorozumíval se Štěpánem Ivanovičem a se sestrou a pochopil, že i to je jeho dílo. Ale ať už tomu bylo tak či onak. Hned druhého dne rána si Gvozděv vyžádal u komisaře papír, o své vůli si rozvázal pravou ruku a až do večera psal, přeškrtával a zase mačkal popsaný papír a znovu a znovu začínal odpovědi svým neznámým dopisovatelkám. Dvě z dívek časem přestali sami psát. Za to starostlivá Anjuta psala za tři. Gvozděv byl člověk otevřený a sdílný. A teď už všichni na pokoji věděli do podrobna, co se děje ve třetím ročníku lékařské fakulty, jaká je zajímavá věc, je ta biologie, a jak nudná anatomie, jaký sympatický hlas má profesor a jak báječně přednáší. A zase naopak, jak nezáživně drmolí své přednášky ten a ten docent. Dovídali se, kolik dříví naložili v neděli na studentské brigádě. A jak je těžké učit se a zároveň pracovat v evakuační nemocnici? A jak se vytahuje ta a ta studentka, která nedovede než dřít na spaměť? A vůbec je to nesympatické stvoření. Gvozněv se nejenom rozhovořil, ale všecek jakoby ožil. A jeho stav se rychle zlepšoval. Kukuškinovi sněli dláhy. Šepan Ivanovič se učil chodit bez berlí. A pohyboval se už dost příma. Celé dny trávil teď u okna a pozoroval, co se děje venku, na svobodě. Jenom komisaři a Merezjevovi bylo stále úž a úře. Zvlášť rychle to šlo z kopce s komisařem. Nemohl už ráno dělat svou půlhodinku. Tělo opuchávalo stále víc a více s zlověstným průzračně nažloucím otokem. Ruce ohýbal jen s námahou, a už v nich neudržel ani tušku, ba ani lžíci. Ošetřovatelka mu vždycky ráno umývala a otírala obličej, krmila ho lžící a všem se zdálo, že ne těžká bolest, nýbrž jeho nemohoucnost ho hněte a přivádí zmír. Ostatně, ale ani teď nestrácel veselou mysl. Se stejnou životností laholil vedle noci jeho bas. Stejně diktivně pročítal zprávy v novinách a ani Němčiny nezanechal. Učil se dál. Jenom knihu nemohl už udržet ruce. Kladli mu ji proto na zvláštní pultík, který mu Štěpán Ivanovič sestrojil z provázku. Starý voják pak trpělivě vysedával u jeho lůžka a obracel mu list. Ráno, než přišly noviny, Vyptával se komisař nedočkavě sestry, jaké jsou zprávy, co hlásilo rádio, jaké je počasí a co je nového v Moskvě. Uprosil Vasilije Vasiljeviče, aby mu k jeho lůžku zavedli rozhlas. Zdálo se, že čím slabší a nemohoucnější se stává tělo, tím umíněnejší a silnější je duch tohoto neobyčejného člověka. Se stejným zájmem pročítal nesčíslně dopisy a odpovědi na ně diktoval střídavě Kukuškinovi nebo Kvozděvovi. Jednou, když si Meresiev po převazu trochu zjíml, byl probuzen jeho romovým basem. Byrokrati, římal komisař nahněván. Na pultíku stálo číslo divizních novin, které komisaři někdo z přátel pravidelně zasíral přes zákaz, že se nesmí od útvarů nic vynášet. měli tam teď, co sedí v obraně? Kravcov, že je byrokrat? Nejlepší zirolekař v armádě a byrokrat. Když jo, sedni a piš. Onem. Komisař začal diktovat. Začal mu Gvozděvovi rozhorčeně diktovat hlášení členů Válečné rady armády a žádal, aby skrotili ty škarabáky, kteří nezaslouženě hanobili dobrého a pilného člověka. Když odeslali dopis, ještě dlouho a šťavňate, št, šťavňate nadával těm písadříkům, až to udivovalo že tato slova plná váším jeho zaujetí z úst člověka, který nemohl ani pohnout hlavou na podušce. Téhož nevečer se stalo ještě něco paměti hodnějšího. V tichý čas, kdy lampy ještě nesvítí, ale v koutech už začíná housnout soumrak. Seděl Štěpán Ivanovič u okna a zamišleně se díval na nábřeží. Na řece sekali led. Několik žen v tvrdých zástěrách z plachtoviny vysekávalo sochory úzké pásy ledu podél čtvercové díry, potom jedním dvěma údery je dělili na podelné hranoly, chopili se háků a po prknech je vytahovali z vody. Led byl srovnán v řadách, dole průzračně zelenavý, nahoře žlutavý a mokvající. Na cestě podle řeky až k místu, kde sekali led, stála řada saní přivázaných k sobě. Stařík k beranici, prošívaných vatových gatích a kabátě, přepásaným řetězem, za nímž měl zasunutou sekeru, vedl koně za úzdu k otvoru v ledu a ženy sesouvaly kusy ledu na saní. Dobrý hospodář Štěpán Ivanovič mínil, že tady asi pracují lidé z kolchozu, ale že spá, práci špatně organizují. Mnoho lidí se tam zbytečně strkalo a jeden druhému překážel. Štěpán Ivanovič si ve své zkušené hlavě hned sestavil plán. V duchu rozdělil všechny na skupiny po třech, právě potolika, aby si nepřekáželi a mohli bez námahy vytahovat kusy na let. Každé trojici by určil zvláštní úsek, a platil by jim ne všem dohromady, nýbrž po skupinách, podle počtu vytažených kusů. A té baculaté červenolící ženu se by poradil, aby začala mezi nimi soutěž. Byl tak zaujat plánováním, že ani hned nespozoroval, jak se jeden kůň přiblížil až k prosekané díře v ledu. Zadní nohy mu náhle uklouzly a zvíře spadlo do vody. Saně drželi koně na povrchu ale proud ho táhl podle. Stařík se kterou se bezradně motal okolo saní. Hned se chytal za sanice, hned zas popotahoval koně za úzdu. Kůň se topí! Vykřikl na celý pokoj Štěpán Ivanovič. Komisař se s nesmírnou námahou styčil na loktech, celý synalý bolestí. Opřel se hrudí o okení římsu a se, nahnul se ke sklu. Vrták, zašeptal. Co pak ho to nenapadne? Ať přesekne postranky, a kůň vyleze sám. Vždyť ho takhle utopí. <kly> Štěpán Ivanovič se namáhavě je vyškrábal na okno. Kůň se skutečně topil. Kalná voda ho už oblévala, ale zvíře se ještě zoufale bránilo. Vyskakovalo z vody a škrábalo led pod předních nohou. Tak přesekni postranky! rozkříkl se naplno komisař jako by ho stařík tam dole na řece mohl slyšet. Hej, ty tam! Přesekni postranky. Sekeru máš za pasem! Honem je přesekni! Přikládá je daně k křičel pan Ivanovič jako do hlásnice. Stařík venku uslyšel na jednou radu, která mu doslova spadla z nebe. Vytrhl sekeru a dvěma údery přesekl po Uvolněný kůň vyskočil na let, Stál u otvoru, těžce dýchal, lesknoucími se boky a setřásal ze sebe vodu. Co se toto děje? ozvalo se v té chvíli v pokoji. Ve dveřích stál Vasilij Vasilijevič v rozepjatém plášti bez své obvyklé bílé čepičky. Začal všem zlostně spílat bez své obvyklé uh, úvodu, začal dupat nohama a nechtěl slyšet žádné vysvětlování. Sliboval, že pošle ke všem čertům celou zjančenou 42. Stekle bručel a těžce oddychoval, když odcházel. Aniž by pochopil, co se vlastně stalo. Za minutu vběhla do pokoje Klaudina Michajlovna, rozčilená s uplakanýma očima. Vstala právě svůj díl od Vasilie Vasilieviče, ale když teď uviděla na podušce synalý, bezkrevný obličej komisařů, jeho zavřené oči a nehybně ležící tělo, Braze. Večer se komisaři přitížilo. Vstřikovali mu kafrové injekce, dávali dýchat kyslí. Dlouho ležel v bezvědomí. Když se probral, usmál se na Klaudii Michajlovnu, jež na ním stála s kyslíkovou lahví v ruce a pokusil se ho řert. Jen žádné rozčilování, sestřičko, já se dostanu z pekla. Abych vám přinesl mast, kterou tam čerti rozánějí py. By. bylo nevýslovně bolestné pozorovat, jak se ten velký rozložitý člověk zuživě brání v těžkém boji s neduhem a slábne ze dne na den. Kapitola 8. Také Alexej Meresjev slábl každým dnem. V dalším dopisu meteorologické četašce jediné bytosti, již svěřoval své hoře se zmínil, že se už odsud asi nedostane a snad, že je tak i lépe, protože letec bez nohou je jako pták bez křídel, který žije a může sice ještě klovat, ale létat už nikdy nebude. Že nechce zůstat ptákem s uťatými křídly a že je připraven na nejhorší a že by se těšil, kdyby už ten konec přišel brzo. Věřil, že dívka, která o něho projevila ve svých dopisech, tolik starostí ho pochopí. Ačkoliv bylo kruté jí tak psát. A Alexej cítil, že její bolesná, jeho zaterpká upřímnost, svěřoval se jí stále se svými neveselými myšlenkami. Přitom ani teď ještě nezná jméno meteorologické četař. Ke všem si dovedl komisař najít cestičku. Jen Alexej Meresjev se mu nevzdával. Hned první den po Meresjevově operaci se objevila ve 42. knížka Jak se kalila ocel. Komisař ji četl nahlas. Alexej rozuměl, komu je to adresováno, ale čtení ho málo potěšilo. Pavla Korčagina si vážil od dětství. Byl to jeden z jeho oblíbených hrdinů. Ale Korčagin přece nebyl letec, přemítal Alexej. Co pak ten věděl, co to je, posedneli někoho myšlenka léta? Žiť od Ostrovský psal své knížky v klidu na posteli a ne v době, kdy všichni muži, ba i mnohé ženy bojují, kdy se i usmrkaní kluci, kteří nedosáhnou na sousluch, stavějí na bedny a brousí granáty. Zkrátka, knížka v tomto případě neměla úspěch. Komisař šel na něho obchvatem. Jakoby náhodou začal vypravovat o jiném člověku, který s ochrnutými nohama konal odpovědnou práci státního významu. Šepán Ivanovič, který se zajímal o všechno na světě, údivem pokyvoval hlavou. A hned si vzpomněl, že u nich na Sibiři mají jednorukého lékaře, nejlepšího v celém okresu. A ten, že jezdí na koni, chodí na lov a tak dokonale ovládá pušku jednou rukou, že trefí veverku brokem do oka. A komisař si zase vzpomněl na zemřelého akademika Williamse, kterého znal osobně z jednání o strojně traktorových stanicích. Ten člověk, na polovinu těla ochrnutý, vlázl pouze jednou rukou, ale spravoval dále ústav vysoké školy a řídil rozsáhlé vědecké práce. Mersiev poslouchal a usmíval se. Myslit, mluvit, psát, přikazovat, léčit, Ba i chodit na lov se dá bez nohou. Ale on je přece letec, jeden z vyvolených. Letec už od dětství. Od toho dne, kdy jako kluk lídal melounové pole, na němž uprostřed zvadlých listů, na suché, rozpraskané zemi, ležely obrovské koule tmavě pruhovaných melounů, proslavených po celém povolží. Tenkrát poprvé uslyšel, a pak i uviděl nepatrnou stříbrnou vášku, jak zablištěla v slunci dvojitými křídly a pomalu proplula vysoko nad zaprášenou stepí někam směrem ke Stalingradu. Od té doby ho už neopustila myšlenka stát se letcem. Zaměstnávala ho neustále. Ještě když seděl ve školní škamně i později, když už pracoval u soustru. V noci, když všecko v domě usnulo, Alexej spolu s Vyapiděvským hledal v polárních končinách Čeliuskince a zachraňoval je. S Vodopjanovem přistával na těžkých letadlech uprostřed ledových ker severního pólu. Se Čkalovem razil neznámou do, dosud cestu přes severní pól do Spojených stát. Komsomolská organizace ho poslala na Dálný východ. V Tajze budoval město mládeže. Komsomolsk na Amur. I sem do Tajgy. Si nesl svůj sen o létách. Mezi Komsomolci, chlapci i děvčaty, našel mnoho takových, kteří snili jako on o vznešeném povolání letce. Je to téměř k neuvěření. Ale tito mladí lidé si skutečně vybudovali vlastníma rukama v městě, které existovalo zatím jenom na plánech, svůj vlastní letecký klub. Za soumraku když mlha stajky zahalovala obrovské staveniště, uchylovali se lidé do baráků, zavírali okna a před dveřmi zapalovali čadící hranice ze syrových větví, aby zahnali mračna komáru a dromného hmyzu, jež naplňovala vzduch jemným, zlověstným zukotem. V těchto večerních chvílích, kdy ostatní odpočívali po těžkém pracovním dnu, Členové leteckého klubu odcházeli vedení Alexejem do Tají oděv po důkladně petrolejem, aby odehnali komáry a mušky a vydali se do lesa s motykami, sekerami, pilami, rýči a třaskavinami. Káceli stromy, odstraňovali pařezy, rovnali terén a tak krok za krokem dobývali na tajze prostranství pro letiště. Dobili si je. Vlastníma rukama vyrvali pralesu několik kilometrů půdy, kterou proměnili v rovnou přistávací plochu. Z tohoto letiště se Alexej poprvé vznesl do vzduchu na učebním letounu. Zde konečně uskutečnil svůj dávný sen z dětství. Šlo mu to. A pak se učil létat ve vojenské letecké škole, kde později sám učil nováčky. Zde ho zastihla válka. Alexej se i hned hlásil do armády, a ačkoliv se ředitelství školy bránilo, zanechal své práce instruktora a odešel na frontu. Všecko úsilí, které v životě vynakládal, všechny jeho radosti a nesnáze, všechny plány do budoucna i k jeho opravdový životní úspěch, to vše bylo spojeno s letectvím. A oni mu tady vykládají o Williamsovi. Ale on přece nebyl letec, ten váš Williams, řekl Alexej. A obrátil se ke. Komisař však nezanechal svých pokusů. Vytrvalé hledal cestičku k Alexeji. Jednou, když letec zase propadl ho stejné netečnosti, uslyšel najednou komisařův bas. Ljošo, podívej se, tady zebíše o tobě. Štěpán Ivanovič už nesl Meresiovovi noviny. Nevelký článek tam byl zatržen tuškou. Alexej přeběhl rychle očima označené řádky, ale neuviděl své jméno. Psalo se tam o ruských letcích z první světové války. Z novin hleděla na Alexeje neznámá tvář mladého důstojníka s maličkými knírky zakroucenými vzhůru a bílou kokardou na čapse posunuté na ucho. Jen čtí, čtí, to je zrovna něco pro tebe, naléhal komisař. A Merez je včetl. Psalo se tam o ruském vojenském letci, poručíku Valerianu Arkaděviči Karpovičovi, při letu nad nepřátelskými postaveními byl poručík Karpovič raněn do nohy střepinou německé střely Dum Dum. S rozdrcenou nohou proletěl se svým na svém farmanu linii fronty a přistál u svých. Chodidlo mu amputovali, ale mladý důstojník nechtěl odejít z armády. Vynalezl protézu vlastní konstrukce. Dlouho a vytrvalé prováděl gymnastiku, ho trénoval. A tak se ke konci války vrátil k vojsku. Sloužil jako inspektor ve, ve škole vojenských pilotů a dokonce, jak psali v článečku, se někdy odvažoval vzlédnout ve svém letounu. Byl vyznamenán důstojnickým řádem svatého Jiří a sloužil s úspěchem dále v ruském vojenském letectvu, až zahynul při náhodné katastrofě. si četl článeček jednou po druhé. Třetí. Mladý hubený poručík s unaveným energickým obličejem se usmíval na snímku trochu strojeně, ale směl. Všichni napjatě pozorovali Alexeje. pročísel si rukou vlasy a neodvracel oči od řádku. Pak nahmatal na nočním stolku tušku a pečlivě přesně obtáhl článeček. Přečetl? Potutelně se otázal komisař. Alexej mlčel stále ještě klouzal očima pořád už po několikáté. No tak, co tomu říkáš? Ale jemu chybělo jen jedno chodidlo. Ty jsi za to sovětský člověk. On ale létal na farmanu. Co pak to je nějaké letadlo? Taková bedna. To není žádné umění. Při takovém řízení, jako má farman, není třeba ani zručnosti, ani rychlosti. Ale ty jsi přece sovětský člověk, naléhal komisař sovětský člověk. Mechanicky opakoval Alexej a stále ještě nemohl otrhnout oči od novin. Tak se jeho bledá tvář zjasnila jakýmsi vnitřním ruměncem a letes přelétl všecky udiveným, radostným pohledem. Na noc zasunul Alexej noviny pod polštář a vzpomněl si, jak v dětství, když lezl na pes, kde spával s bratry, dával si pod podušku ojizného křivouchého medvídka. Mám jen výrobek ze staré plišové jubky. A v té chvíli se zasmál své vzpomínce. Rozesmál se nahlas na celý pokoj. V noci nezamouřil oka. Všichni v pokoji spali hlubokým spánkem. Pod gvozděvem skřípala péra, jak se vrtěl na lůžku. Štěpan Ivanovič chrápal a sípavě vtahoval dech, jako by mu se mu trhali vnitřnosti. Tiše se stisknutými zuby sténal komisař a jen zřídka se obracel. Alexej však neslyšel nic. Co chvíli vytahoval noviny a při svitu noční lampičky si prohlížel usměvavého důstojníka. Nebylo to lehké. Ale přece si to dokázal, myslel si. Já to mám desetira, desetinásobně desetin násobně těžší, ale uvidíš, taky to dokážu. Upřed uprostřed noči komisař náhle stichl. Alexej se pozvedl a uviděl, že ledí, leží bledý a klidný a zdálo se mu, že nedýchá. Uchopil zvonek a pruce jim zasásl. Po chvíli přiběhla Klaudia Michajlovna, prostovla vlasá s spaným obličejem a rozpleteným copem. Za několik minut zavolali lékaře. Zkoušeli nemocnému puls, střikovali mu kafrové injekce, dávali dýchat kyslí, namáhali se tak hodinu, i když se chvíli zdálo, že je to beznadějné. Konečně komisař otevřel oči a slabě, sotva znatelně se usmál na Klaudii Michajlovnu a tichonce se řekl. Promiňte, polekal jsem vás a docela zbytečně. Do pekla jsem se nedostal a mas na pihy jsem vám taky nepřinesl. Tak vám má drahá nic jiného nezbývá, než se pišnit pihami i nadále. Tím žertem, jako by všem spadl káme ze srdce. Je to silný kořen. Možná, že vydrží i tuto bouři. Lékař odešel. Vrzavý ohlas jeho kroků svona zanikal na konci chodby i ošetřovatelky se vzdálili, jen Klaudia Michajlovna zůstala a přisedla z boku na komisařovu postel. Nemocní usnuli. Ale Meresjev ležel se zavřenýma očima a myslel na protézy, které by se daly upevnit na nožní pedály letounu alespoň řemeny. Vzpomněl si, že v jednom leteckém klubu slyšel od instruktora starého letce ještě z občanské války, že si jeden krátkonohý pilot přivazoval k pedálům dřevěné nástavce. Však já nezůstanu daleko za tebou, ujišťoval Karpoviče. Budu létat. Ano, budu létat. Zvonilo a zpívalo mu v hlavě a zahánělo spán. Ležel tiše se zavřenýma očima. Zdálo se, že pevně spí a usmívá se ze sna. V tu chvíli uslyšel rozmluvu na ní si pak nejednou vzpomněl, když mu bývalo v životě těž. Ale proč? Proč tak mluvíte? Vždyť je to hrozné smát se a žertovat, když máte takové bolesti. Mně se svírá srdce, když si pomyslím, jak zkoušíte. Proč pak nechcete do zvláštního pokoje? Jako by to ani nemluvila sestra Klaudie Michajlovna. Vždy milá a laskavá. Teď mluvila žena vášnivá, protestující. Hlas se jí lámal žalem a snad i hlubším citem. Mere si je otevřel oči ve svitu zastíněné noční lampy uviděl na podušce bledou, oteklou komisařovu tvář, stiše a laskavě zářícíma očima a měkký, ženský, půvabný profil sestři. Světlo dopadalo zezadu, ze zezadu na její měkké světlé vlasy a tvořilo kolem nich planoucí svatozá. Meresjev nemohl od ní odtrhnout oči, ač si uvědomoval, že se nechová správně.